Dobrý den, Honzo. Tak jak to dneska jde? Potřebujete ode mě něco? Davide, posaďte se, abych se s váma potřeboval poradit, pobavit o té včerejší rychlovce, co jste nám večer posílal do výroby. Aha, byl tam nějaký problém s tím projektem? No, naštěstí to dělal Jarda, který už tuhle vrtuli zná, ale chyběla mu tam informace, že ta osička má být z úplně jinýho celi. Si teď uvědomuju, že jsem možná v tom fofru asi zapomněl trošičku překontrolovat ten soupis toho materiálu. No je super, že si toho ten Jarda všiml teda. A tak je bylo lepší, kdybyste tam do toho dával víc kód, ono se to si teda všechno nějak dopočítat, ale u těch rychlovek se často dělají chyby a chlapi to pak nechtějí takhle nahonem dělat večer, když ještě musí kolik tomu luštit výkres. Myslíte? Já jsem měl docela pocit, že těch kód je tam jako poměrně dost, je možný, že to je, že jsem to úplně neodhadl. No. Dobrý, příště si dám větší pozor a Jardovi prosím vyřiďte, že má u mě pivo za to, že si toho všiml. Jasně, tak ono, ty výkresy od vás většinou bývají v pořádku, to je jenom od té rychlovky a to snad nějak doladíme. Tak se zatím mějte a nashledanou. Dobrý, díky.